Adame, druhý vysoký vítězství nad Dorbirnem. Čím to je, se vám proti ním tak daří? Tak myslím si, že oni si to hlavně zapříčinili sami tím jejich stylem hry vlastně, že jo, když rozhodčí to nepouští ty jejich zákroky, tak my máme vždycky, nevím kolik, ale strašně moc přesilovek proti ním a když nám to tam padá, tak se to potom musí odrazit na tom skóre, no, takže to si myslím, že je hlavně jejich problém, že kdyby se hrálo 5-5, tak nechci říkat, že to je vyrovnaný, nebo že by měl nějaký větší šance a prostě jako myslím si, že ta kvalita je na naší straně, ale určitě by to nebyly takovýhle debakly asi, no. Ty přesilovky, vám se mě teďka hodně daří, jste vlastně nejlepší v lize, čím to? Nevím, jako nikdo nikdy neví, to když to nejde, čím to je, tak si myslím, že to je stejná odpověď na to, když to jde, ale my prostě to tam pereme do brány a vždycky to tam někde propadne, po případě to tam dorazíme a nehledáme v tom nějakou velkou vědu, no, takže asi tím. Vy jste se po pár prvních zápasech znovu vrátili pohromadě vlastně s Martinem Podešou, Petrem Pucherem. Je ta spolupráce už zažitá? Je to znát, že hrajete spolu? Je, určitě, jako to kdykoliv trenér má třeba pocit, že nám to nejde a rozhodí nás, tak ne, když nějaký zápas se nehráme spolu, a potom, když nás zase dá zpátky, tak tam není absolutně problém, tam si nemusíme na sebe zvykat, tam už spolu hrajeme asi čtvrtý rok snad, takže tam vůbec není žádný problém, když teďka nám to tam nějak moc nepadá, ale já věřím, že po té přestávce, že to zase začne a obrátí se to a budeme se prosazovat mnohem víc. Přestože vám to nepadá, tak jako tým jste vlastně druhý nejofenzivnější v lize. Zase se ptám, čím to? V loňských sezónách to tak úplně nebylo zvykem. Těžko říct, no. Prostě snažíme se tam spadat do té brány a zatím to tam padá. No. Jako já to musím potom zaklepat a doma až přijdu na dřevo, ale nevím, no, nevím, jak si to vysvětlit, hlavně jako třeba tady ty zápasy s tím Dorbirnem, že to je o těch přesilovkách hlavně a nevím přesně kolik, ale jestli jsme dali určitě víc jak polovinu gólu podle mě v přesilovce, a takže tak. No.